May I, do you play Genshin? We could play Genshin today. Do you guys want to play Genshin instead? Oh, Paimon loves kites. Are you taking us kite flying? Is this our break time? No. Kites are children's toys, yes, but they also play very symbolic roles in Liu. Meriwether je anglický mluvící VTuber pocházející z Dánska a dneska si o něm něco řekneme. Mě říkají profesor Mňauko a já vás vítám z dnešního review. Meriwether je Doggy Boy, jak už mohli napovědět klipy ze začátku, a je to mix dánského špice a tureckého angela. A jak už plemena napovídají, Meriwether je napůl dánského a napůl tureckého původu. Má modročerné vlasy s červeným pruhem, krátký špičatý uši a huňatý ocas stejný barvy, jako má svoje vlasy. Co se týče jeho outfitu, tak se ke všem postupně dostaneme, ale jeho klasický oblek je třídílný hnědý oblek, modrá vesta, bílá košile a červená kravata. Mary má většinu času na svých streamech opravdu, ale opravdu velmi comfy atmosféru a jeho warmful hlas k tomu ještě přidává. So I'll be showing you slowly throughout the day assets. Co je taková zajímavost, tak Mary na svých streamech opravdu málo kdy nadává a třeba mně se nepoštěstilo u toho někdy být. Mary je majitelem a hlavním spisovatelem uměleckého studia Meriwether Media, které sídlí v Japonsku. Je taky oficiálním spisovatelem pro stránku Weebtoon, což je taková stránka s komiksama, kde najdete spousty, ale spousty komiksů a můžete i Maryho najít pod nicknamem Meriwether, dám vám když tak odkaz na tu stránku do popisku. Teď se podíváme na historii. Tentokrát se podíváme na historii tak nějak v rychlosti, protože Meriwether debutoval se svým Vitu modelem v říjnu 2020 a během prvních dvou měsíců nazbíral 12 000 follows na Twitchi. A to hlavně proto, protože měl už dávno předtím velkou fanbase jako spisovatel webových komiksů. Rok 2021. 1.4. debutoval s modelem, který nesl název Ugly Bastard. Tomu asi nebudu víc říkat, protože, jak jsme všichni pochopili, bylo to na apríla, že? V květnu redebutoval s outfitem, který nesl název Cthulhu God Suit a který si vybral převážně pro streamování s hororovou tématikou nebo při čtení creepypasty. A co? Já si myslím, tak tenhle vypadá fakt dobře. 13.12.2021 Mary redebutoval s novým outfitem, což byl maid obleček, ke kterému patřila sekira a čajový servis a který vytvořila slečna jménem Two Wind Tales. Rok 2022. Tento rok se pro Maryho stalo hodně a můžeme začít tím, že 1.2. vyšlo najevo, že Meriwether pracuje na scénáři pro Lore Nyanners a po pozitivní odezvě tady toho se Vishojo rozhodlo, že Meriwethera přijme mezi sebe jako svého honorable membra. Teď trošku přeskočíme, protože pak nastala dlouhá série lore videí, na kterých pracoval Mary a jeho společnost Meriwether Media a dostaneme se ke 14.3., kdy Mary opět redebutoval s novým avatarem, který měl takovej hrozný chibi vibe. Teď se vrátíme zpátky do února, konkrétně do 27., kdy pod jeho jménem vyšel lore o Iron Mouse a Bubim a na který se spolu v příštích reviews určitě podíváme. Potom začaly vycházet další lore videa pod jeho jménem, například 10. dubna vyšel lore Weibei, kterou už jsme u mě na kanále měli a ku příkladu další 20. května vyšel lore Zentrey, kterou u mě na kanále taky můžete najít. 22. června Meriwether hitnul z prvních 100 000 follows na Twitchi. 20. července vyšel Maryho manly model v pořadí už 6., na kterým pracovala slečna jménem Diariku a k tomu vyšel Maryho novej lore. A o 3 dny později, tedy 23. července, Mary hitnul svých prvních 100 000 follows na TikToku. Teď se přesuneme na nějaký zajímavosti. Mary dokáže psát rychlosti až 160 slov za minutu a označuje se jako nejrychleji píšící VTuber. Napsal více než 30 Weebtoon seriálů. Jeho VTuber kanál na YouTube má okolo 200 000 odběrů, ale jeho kanál Meriwether Media má okolo 1,34 milionů odběrů. Jeho komiksy se objevily dokonce i u PewDiePie ve videu. Yeah, I've seen a lot of people say this, that this is how they drew cars as kids. Kodomo no koro, konna fuu ni kuruma o kaita tte. Idiots. Honto baka ne.
Everyone's such a moron. 子供が車を描くとこうなるでしょ普通。This is how you draw a car as a child, okay? If you didn't draw your car like this... Byl taky hostem na mnoha akcích. Třeba v roce 2001 byl hostem na J-Popconu a Digiconu. A v roce 2022 to byl ku příkladu Comic-Con, Dreamhack v Texasu, Anime Expo, kde zastupoval svoji firmu Meriwether Media a byl představen jako autor příběhu pro Vishojo nebo TwitchCon v Amsterdamu. Teď se přesuneme na lore videa. Meriwether má dvě lore videa, já vám je dám zase do popisku, takže doporučuji se na ně prvně podívat a pak si o nich něco řekneme. První lore se odehrává mezi první a druhou světovou válkou, kdy Mary přišel o celou svoji rodinu a musel si vybrat, kdo se o něho bude starat. Měl na výběr mezi vojenským veteránem, biznismenem nebo šlechticem. Mary si vybral šlechtice a následně zjistil, že to byla velká chyba, protože šlechtic ho obral o poslední zbytky jeho majetku. Z Maryho si spravil sluhu a dokonce ho i mlátil. Jediné, co ho drželo tak nějak při životě, byla knihovna, kde Mary našel Necronomicon a obkreslil znaky na stěnu. Když ho šlechtic začal v knihovně mlátit, Mary vyvolal Cthulhu, který následně šlechtica pohltil do temnoty. Mary se z tohle cítil opravdu šťastně, přičemž si ale neuvědomoval, že se z něho stává větší monstrum, než byl šlechtic, který ho mlátil. A tohle tak nějak bylo všechno k tomu prvnímu lore videu, teď se můžeme podívat na to druhý. Ten druhý lore je takovej jednodušší a geniální zároveň, píše totiž sám o sobě, pro sebe, co si má sám sobě říkat a svádí svůj vnitřní boj mezi sebou, svým chibi nebo fanboy charakterem, jak chcete, a svou korpo personou nebo jak chcete ugly bastardem. Korporátního ugly bastarda Maryho zajímají pouze prachy a jak vydělat z komiksů, zatímco chibi fanboya Maryho zajímá pouze kreslení bubas a kreslení komiksů. A tohle o tomhle lore videu tak nějak vše, říkám, je to prostě jednoduchý a jediný, co tam je, tak on se snaží vlastně jakoby ukázat ten svůj vnitřní boj mezi sebou samým. Máme tady závěr. Jediný, co bych chtěl na závěr ještě říct, tak jsem se sám ptal Maryho na jeho vlastním streamu, kolik mu je let, protože mě přijde dost geniální na to, co on všechno dokázal a nemyslím si, že Mary mu bylo vůbec ještě ani 30. Jediný, co jsem dostal jako odpověď, tak jeho klasický charakter se pohybuje něco mezi 20 až 30 lety, jeho chibi charakter má 19 let a jeho ugly bastard má 56. Tohle byla odpověď, kterou jsem přímo od Meriwethera dostal na jeho vlastním streamu. Pokud jste to dokoukali až sem, tak vám děkuju. Doufám, že se vám review o Meriwetherovi líbilo. Budu rád, když do komentu napíšete, koho byste chtěli vidět příště. A já se s váma loučím a uvidíme se příštího review. Bye!